Obce, které sousedí s hlavním městem, mají problém. Prahu. Ta totiž své problémy řeší tak, že je přesunuje dál od sebe a to se nelíbí obcím, které jsou pak neřešenými problémy Prahy příliš zatížené. Přesně to vyburcovalo vedení Jesenice, které napadl elegantní způsob, jak na problém upozornit. Rozhodlo se postavit v Jesenici novou budovu Národní knihovny. Zatím se ale musí spokojit s provizorní verzí, takzvaným blobíkem. Postavení provizorní knihovny, dočasné knihovny tady v Jesenici je určitou demonstrací toho, že my dokážeme tady problémy řešit na místní úrovni. Kdybychom chtěli postavit jesenickou knihovnu, národní knihovnu tady, tak bychom se určitě pojeli do rozpočtu, vyčlenili bychom peníze, našli bychom pozemek, udělali bychom soutěž, studii a pak i realizaci stavby. Jak je vidět, řešit problémy na místní úrovni tedy obce umí. Ovšem to, co je trápí, se netýká jen jich. A tak se setkání před Jesenickou základní školou neslo v duchu mota "S Prahou jsme spojeni pupeční šňůrou, myslíme na Prahu a chceme, aby také Praha myslela na nás." Ale bohužel Praha nemyslí na nás. Je to vidět v mnoha věcech, v mnoha příkladech. Dejme tomu, Praha zastaví kamiony, ale pošle je do středních Čech. Proč je máme mít my ve středních Čechách? Praha si vyřeší problém získáme my. Problém je i v tom, že v obcích, které s Prahou sousedí, bydlí tisíce Pražanů, kteří mají ale trvalé bydliště stále v hlavním městě. V obcích sice mají své domy, ale tím, že v nich nejsou hlášeni k trvalému pobytu, berou obcím finanční prostředky. Navíc se do domovů musí nějak dostat. Sami, když jste se měli, tak jste viděli, že je nedostatečná kapacita komunikací. A to jsou věci, které opravdu je potřeba řešit. Jsou to věci, které ty problémy nebudou řešeny hned, bude to trvat nějakou dobu, ale je potřeba na tom začít pracovat. To znamená, že jsou tu projekty, na které třeba Jesenice už dávno poukazuje. Projekt metrobusu, to znamená nějakého kvalitního spojení směrem do Prahy na metro, aby jsme dokázali nějakou rozumnou a kultivovanou dopravou dopravit tu masu těch lidí na metro, do centra. Právě tyto komplikace ale dělají například jesenickému vedení čím dál větší vrásky na čele a tak vznikl nápad postavit v Jesenici více než dočasnou a provizorní budovu Jesenické knihovny, uspořádat happening a upozornit na problémy satelitních obcí v okolí Prahy. Během úterka 5. srpna tak byl před budovou základní školy v Jesenici postaven, skolaudován, slavnostně otevřen a následně demontován jesenický blobík. Tento zelený stan s nepřehlédnutelnými fialovými cákanci a setkání u něj už také přineslo své ovoce. Krajský úřad se vedení Jesenice ozval a přislíbil s problémy, které obec řeší, pomoci. Na reakci metropole ale Jesenice zatím čeká.